upický zpěvák, hudebník a člen Koletovy hornické hudby a také orchestru Městská hudba Upice. Tak přesně to je upičák Jiří Hofman. Dobrý den. Dobrý den. Moje první otázka, jak jste se vůbec k hudbě dostal a kdy? Tak k hudbě jsem se dostal přes vlastně sborový zpěv. Byl jsem osloven panem učitelem Šumníkem, kam jsem docházel léta do sboru. Sbor měl vynikající výsledky, bylo to krásné, byl to takový první zážitek. Trošku vás to jako osmělí, protože jako na solový zpěv si hnedka někdo nezvykne, protože je to přece jenom tlak, jak mikrofonu, tak to. Ale v tom sboru se trošku jakoby schováte a tam jsem si vypěstoval takovou nějakou tu chuť k tomu zpívání a vůbec k tomu muzicírování. Jinak k muzice mě od malička vedla moje maminka, doma jsme zpívali lidovky, já jsem už nějakých 10 letech znal základní muziku, kterou hráli Vacek, Poncarovej, Voda, to byla prostě její parketa a to jsme doma zpívali. U ní začal ten zájem o to zpívání i vůbec o muziku, protože mě k tomu od malička vedla a jsem jí za to hrozně, hrozně vděčný. Můj sen byl vždycky akordeon. Nebylo mě to doma umožněno, abych na ní mohl hrát, protože mě vždycky řekli, ty seš divokej a prostě u ničeho nevydržíš. No a tak nakonec přesně rok 70 jsem přišel pan kapelník Steinar. Byl to vojenský kapelník, vynikající muzikant. Hrozně rád na něj vzpomínám. Oslovili nás, jestli bychom nechtěli začít hrát na něco. Pan kapelník Steinar si nás prohlídnul, kouknul se, jakou kdo má pusu. Říkal, ty máš velký písky, ty budeš hrát třeba bas, ty pozoun, ty máš malý písky, budeš hrát trumpetu. Přišel jsem domů s trumpetou, rodičům jsem oznámil, to mě bylo asi 12. a 13. rokem, že už ji nevrátím a že se na ní naučím. Tedy prvním nástrojem byla trubka a co první kapela či první orchestr? Tak první kapelu jsme založili přibližně v 15 letech, což byl rok 73. V učení jsme se sešli s kamarády, který jsem už sice znal z Vymjatova, ale nikdy jsme spolu předtím nehráli. Byl to Milan Vítu, který hrál akordeon, Jarda Boru v Kubicí. A já jsem hrál na trumpetu. Začali jsme muzicírovat po vesnicích, byly to různé schůze, různé vystoupení k MDŽ a tak dále, jak se to dřív dělalo. V ty vesnici můžu zmínit Libňatov, Maršov, Hajnice. Já jsem v úvodu zmínil Městskou hudbu Upici a Koletovu hornickou hudbu. Jak tam jste se dostal? Tak do upické hudby mě vzal pan kapelník Steinar. Posadil mě na druhou křídlovku, se pamatuju, tam jsem začínal s panem Kocourkem. No a do Koletovky jsem se dostal, to se pamatuju přesně, byl to rok 77. Tenkrát přišel do Rtyně pan kapelník Klučhoř, taky vojenský muzikant jako pan František Steinar. Jste ale také působil v Trutnovské Krakonošce, jak tam se vám líbilo? V Krakonošce se mě líbilo moc, protože Krakonoška je kapela, která hraje lidovku tak, jak já si představuju. Čili ta je prostě celá. Má to nějakou verzi, má to mezihru, trio. Ale Trutnovskou Krakonošku jsem opustil bohužel kvůli času, protože moje, nemůžu říct prokletí, je prostě volant. Já jsem se vyučil jako zámečník, ale potom jsem dělal 10 roků na strojích. To mě taky dalo hrozně moc a velice na to vzpomínám. Ale potom mě chytil volant a vlastně se s tím živím do dneska. Kolik dětí máte a jak se potatili, co se hudby týče? Potatili. Potatili se, mám 3 děti, jsou to 2 kluci. Jeden se narodil v roce 1982, to je Lukáš. Toho ta muzika nějak minula, ale má to v sobě, my to všichni cítíme, ale on má zase úplně jiný zájem, on lítá s letadýlkama a prostě je takový. Tak toho teda ta muzika minula. Pak mám dalšího syna, ten je o 2 roky mladší, Honzika, ten je 84. rok narozený a ten založil kapelu HF Band. To bylo něco jako, nevěděli jak to nazvat, tak to něco jako Hofik Band nebo něco takového. A pak máme dceru Verunku,
vlastně po 13 letech od kluku se nám narodila dcera. Ta hraje na saxofon a Honzík je výborný muzikant, vynikající, a Verunka taky. Jako z nich mám opravdu radost, že teda jdou ve šlep jejich, jak toho dědy nováčka, tak prostě mý, a ty hudbě se věnují a myslím si, že výsledky mají. Já bych u rodiny velice rád zůstal, ale naprosto bych opustil veškerou hudbu, protože diváky určitě zajímá, kdy a kde jste se narodil a kde jste třeba vyrůstal a chodil na školu. Tak narodil jsem se v Trutnově, dubnu 1958. 3 roky jsme bydleli v Havlovicích. V 61. roce jsme se přestěhovali na Grétu. I nám jsme se nestěhovali, bydlíme tady. Bydlíme dohromady s otcem. Rodiče bydleli dole, my bydlíme nahoře. Do školy jsem chodil na Blahovku, na 9letku. A potom jsem nastoupil do učňovské školy do Trutnova. Učil jsem se pro jistý podnik v Trutnově, kde právě jsme se dali dohromady s těma klukama a založili jsme první kapelu v Limňatově, která se jmenovala Melodie. Kdy jste se poprvé potkali s vaší ženou a kdy vlastně proběhla svatba? Tak, jestli se dobře pamatuju, tak jsme se setkali v Rtyni na zábavě. Chodili jsme spolu pár roků určitě, protože manželka je mladší než já, takže když dodělala školu, tak jsme se brali. A to byl rok 1981. V roce 1981 jsme se brali a byli jsme první svatba na nově opravené rychtě v Rtyni v Podkrkonoši. Když se kouknu kolem sebe vlastně u vás doma v této místnosti v obývacím pokoji, možná za přeháním, ale 1/3 této místnosti je zaplněna modely aut. Je to také váš koníček? Je to můj koníček velký a když si vzpomínám na dětství, tak jsem měl pár autíček, nikdy mě nebylo dopřáno tak nějak si jich koupit víc. A teď ve zralém věku, jak chodějí různý ty inzeráty, tak prostě jsem začal to sbírat. A začal jsem sbírat i motocykly, ale když už se nám třeba 3x za měsíc sešly tyhle ty věci, tak mě manželka prostě přiškrtila kyslík a bohužel ty motorky teda nemám všechny. Co se týče rodiny, tak nejenom, že máte 3 děti, ale jste také dědeček, je tomu tak? Ano, je tomu tak. Od nejstaršího syna Lukáše máme vnoučka Matýska, který teďka půjde do 1. třídy. Pak máme vnučku Magdalenku, která se narodila v roce 2015, těsně mezi Vánoci vlastně. A od syna Honzíka, který teďka bydlí v Havlovicích, tak máme vnučku Elišku, která je o 2 měsíce mladší než je Magdalenka. Takže máme chlapečka a 2 holčičky. Já jsem, říká se jedináček, já to slovo nemám moc rád, ale prostě jsem sám a mám strašně rád velkou rodinu. Proto třeba jsem chtěl, abych měl vždycky víc dětí než jenom jednu. A jsem strašně šťastný, když se sejdeme a když potom tady sedí v tomhle prostoru 6 dospělých, lítá tam Matýsek, pak tady na zemi leží ty 2 malé vnučky. Je to nádherný, je to krásný pocit, každému to přeju. To je, věřím, určitě krásné. Pane Hofmane, já vám děkuji za tento rozhovor a popřeju vám do života jenom to nejlepší. Vám moc děkuji, že jste přijeli, že jste se mnou udělali ten rozhovor. Jsem šťastný, řeknu na rovinu, že jsem z toho měl strach, ale vidím, že jsme si krásně popovídali a lidi si mají popovídat a být na sebe hodný a být šťastný. A to je strašně důležitý pro život. Tak to byl osobní a hudební život Jiřího Hofmana pro televizi ES Radek Baudyš.